Kámo, tu je! Jsi ready? Už je tady, klidná smrt. Klidná smrt, OK, je to jeho tak manželka a dcera. Tak připrav pistolky, vole. Klidná smrt. Zjebej jí! Tady je dcera! Musíme vykat. Kámo, nedělej tohle. Nekare, nedělej mi to. Nekare, nechod. Ty jsi takový čurák, ty vole. Slíbili, haha! Dámy a pánové, co říkáme těm, kteří píšou, že stream začíná už zase pozdě? Přesně tak. Je to kampaň! Chat, symbol korupce! Ale víte co, čere, hele, jako... Teďko, když hrajeme Dead Island, tak máme počet celkových zhlédnutí na kanále 6 666 000. Jako náhoda? Nemyslím si, je to kampaň. Je to kampaň. Melikar píše, že zdržuju. To je kampaň. Stá hra bude... Stá hra bude The Island Riptide. Píčo, to píšeš tak rychle? No, píšu docela pomalu. Když píšeš všema deseti, tak píšeš hodně rychle. Jestli jako... Víš co, jestli píšeš takhle na Facebooku, tak ti to přijde rychlý, ale to je, já píšu docela pomalu, já jako moc často nepoužívám všech 10. Chybí pár sabů do 17, za který budeme hrát Stá hra bude Black. Včera zbývá 7 sabů do 1700 sabů. A za 1700 sub jsem slíbil, že budeme, že dohraju Black Hole znova na streamu. Jestli stá dohraná hra bude Black Hole. To je ještě kurva lepší. To je ještě kurva lepší. No to je vynikající, ty píče. Co lepšího by mohlo být místo? No mě vomejo, ty vole, to mě 6. měsíc nový označek a cringe island. Počkám, moment. Ještě tam dej Mafii jedničku, když je dohraná. Momentíček. Nám chybí Mafia, že jo, čere? My jsme dohráli Mafii a jej tam nepřidal. Já jsem, no jo, no, to mi jinak vypadlo. Takže 99. hra je Mafia. A jestli dneska dohrajeme Dead Island, tak stá hra dohraná bude Dead Island. Dopí! Mně je to jedno, jaká bude stá dohraná hra. Mně je to uprdele, mně je to jedno. Mě to nezajímá. Na tom nezáleží, je to jenom číslo, čere, je to jenom číslo. Tak. Já dneska u toho usnu, toho Cringe Islandu. Nicméně, Putika, 27. měsíc v řadě, děkuji ti moc, pane. Co ti zahebkalo, Melikare, ty máš suby, který jsou, ty máš prostě delší suby než já na celém svým streamu. Jo, Putika je můj nejstarší tady sub, 27. měsíců, no. Tam, hej, Melikare, hnedka jdeme do stok, ty vole. Ale teďko jdeme do toho nákupního centra, kde tam bude hromada těch zmrdů, bude, musíme říkat. Kamon, nedělej tohle. Melikare, nedělej mi to. Melikare, nechod. Ty jsi takový čurák, ty vole. Kachní chůze, vole. Man, tady už jsou zmrdí, co budou střílet? Já mám pocit, že jo. Ne, obchodně, jo. Tak ne, no jasně, tady střílí. A všichni budou střílí, černý, no. Tuto věbou všichni černý, Melikare. Ale jsem, no. Maličký pistole, dobrý, a jeden, baby. Líný pistole. Prostě jsi mi hodil do friendzonu, Vojtěchu. Jakýho friendzonu, kámo, friendzone je, ty vole. Když prostě ty chceš mrdat, ale já ne. No počkat, to je přesně to, co se stalo. Ale ne. Ježišmarja, vražeč. Ty vole, ten Mr. Aimu, kamaráde. Tak ho jdeme zmasakrovat. Ten dostal jinačí rek. Ten kluk je Mr. Vráštění. Ten kluk je Mr. Mrdu. Je Mr. Mrdu. Co to? Ten zase dává 0 mrdů. Mně se líbí, jak není ani sub only, tyhle chat, a jediný, co tam vidím, jsou subové. Plebs? Čili máme včeru nějaký plebs? Wakey, plebs. Hlavně, abyste to nekoupili, pro boha. Slyšel jste o propagaci emancipace? Neposlouchám hip-hop. Zasrané Windows 98, přiveďte sem Gatese. Říkal jste, že 98 budou rychlejší s lepším přístupem na internet.
jsou rychlejší. Však taky jsou. Přes 5 milionů a dostane do hlavy. Ne asi, Deep Silver zkrachuje a Vávra nevydá Kingdom Come Deliverance. Ty vole, to by bylo absolutně mocný. Ty vole, počkat, jsou v Kingdom Come Černoši? Jo, jsou tam. Tam byla i aféra s tím, protože oni tam hodili Černochy Megalu. No Vávra si to obhájil, že prý normálně v té oblasti Černoši u nás byli. Prý Černoši tehdy nebyli, ty vole. To Černoši, zní, to zní je, tak luxusně. To zní jako kdyby to, to je Černoši, to je vynález až 20. století, vole. Za Karola IV. Černoši nebyli. Kámo, už vím, proč je Karel IV. Proč byl nejlepší český panovník. Protože za něj nebyli Černoši. Kdyby tady byl Karel IV., tak by zjednal pořádek. Že Suzíra, jak na něj mrkla. Pojď si sednout sem vedle mě, říká dívka. A když přisedne, říká, nechtěl bys do ní strčit dva prstíky? Mladík v úžasu vydechne. Ona umí i pískat. Kámo, co ti zajebkalo? Tenhle ten je pro tebe. Potká farář Aničku a ptá se jí. Tak co, Aničko, jak se máš? Celkem dobře, pane faráři. Odvětí Anička. A manžela už máš? Ano, mám. A co děti? Máte? No, to je to, co nás trápí, pane faráři. Nějak nám to nejde. Tak se netrap. Já jedu zítra do Vatikánu a zapálím tam za vás svíčku a pomodlím se za vás. Po 5 letech se znovu setkají a farář vidí Aničku obklopenou dětmi. Tak koukám, že vám pán Bůh požehnal. A kolik tý dobrotiny máte? Celkem 10. Dvakrát trojčátka, jednou dvojčátka a pak ještě 2. A kde máš manžela? Ten jel do Vatikánu svouknout tu blbou svíčku. No. To, jako tohle nebylo tak prostě. Jak bavila, počkat, ty věříš něčemu, co mamina řekne. No já nevím. No jako ne, věříš, samozřejmě, kamarád, ale... Víš co, tohle to znělo docela věrohodně. Řekla ti to tváří v tvář? Kámo, to lže úplně nejvíc, ty vole. Ale to je kvůli tomu, že vždycky, když přijde, vole, na tváří v tvář, tak už je předem nachcana. To musím dodržet, ty vole. To bylo. Vidím, ty vole, na facebookové stránce, že novej Falcon za 20k největší LEGO set, co kdy byl vydaný. A já. Heh, dáme to jako sub goal. XD a chat. OK, tak jo. A já, do píči. Dohrajeme Black Hole, že jo, čede, mrk mrk, ty vole, čet, tak jo. Dobrý, Mugambe bude rád, zaplatí. Jo, klidná smrt, as fuck. Troska 200, hodil novýho saba, děkuju moc, Trosko, vítej tady. Vítej ve 200 IQ klubu. A díky za podporu. Kámo, proč jsem to řekl, ty vole? Ty vole, jako ty už, teď už si to oficiálně slíbil. Ty píčo, to až uslyší Kateřina, tak jsem v prdeli, kámo. Ale jak je jasný, že s tebou nikdo z nás nepůjde? Co? To je ty, jak... Jak můžu to je prostě, jak když ty vole, mě ve městě zastavil klasický bezďák. Pane, nemáte drobné, nemám co jíst. A já, tak tady je stánek, ty vole, vedle s kebabem, tak co kdybych vám šel koupit jídlo a on. Co si myslíš, pičo? Na to ti seru, chlapče. Tvrdý cash or nothing. Ty vole, kámo. Hej, já ti musím říct, já když ti neřeknu ten svůj story time, tak ti řeknu Radovanův, kámo. Ale mu bude nasranej, jestli to zjistí, že jsem ti ho řekl, ty vole. Nebo že jsem to řekl na streamu. Čere, nesmíte mu říct, ty vole, že jsem to řekl, OK. Protože on kdyby to chtěl říct, tak vám to řekne v pátek, ty vole. To není to nejlepší, ne? To není to nejlepší. No. On tam našel si nějakou ožralou holku, ne? A ona mu platila chlast potom. Celou tu noc, chápeš? Protože on neměl love. Tak si tam našel holku a to mu platila všechen ten chlast. Jak to dělá, kurva? A pak jí opíchal ve stranu. Tak to je nekrý. A nevzal si ani vodní číslo. Tak asi nemyslíš. Počká, you have to open the valves? Nějaký Gaben emotiče? Nějaký ten Half-Life 3? Co to?
Kámo, kdyby dřív vyšel Half-Life 3 než Dead Island 2, tak jsem stejně furt, tak jsem furt stejně zklamaný. Já si říjen, ty vole, můj nejoblíbenější měsíc, mám narozky v říjnu, dělali jsme hororový šílenství v říjnu, je Halloween v říjnu, vycházejí hry v říjnu a já budu mít deprese, protože přijdeme o subs. Prostě tak jo, kokot na peňáze. A dělá, že ti nevadí jeho minut. Já jsem na to nebyl, ale docela bych šel. Šel bys? Tak ty vole, ne asi. Já bych možná šel, vole, na Landu, kabr. Na Landu bych šel. Na Ortel asi ne. Ortel je špatný hudebně, Landu bych si dal, vole.